Po třech ligových kolech máme na čele ty tři největší favority a mezi nimi je i olomoucká Sigma. Možná s ní málo kdo počítal, ale pozor, nový trenér Tomáš Janotka přinesl do té kabiny Sigmy úplně nové motivační metody a evidentně fungují. Protože jsem věřil, že tady vyhrajeme, tak jsem šel před zápasem do bankomatu vybrat nějaký Jestli jste si všimli, tak po pěti vteřinách už tam ty peníze nebyly, jo? Ale pozor, já jsem se taky stavil u bankomatu, vybral jsem všechny svoje peníze a jestli se to dneska povede, tak to Já se přiznám, že jsem to zbalil nejvíc, co jsem to zbalil. Já ti to vracím. Bylo. A jinak toto je bankomat, to je nějaký divný bankomat, ty bol, že dává 100 koruny. Bo. To nedává, jo. Tam víc nebylo, no. Tam víc nebylo. Ty jsi taky drž gleškle, bo, jak se to řekne. To bylo dobře. Nepouštěj se na ten kejle. Jsme ambivalentní, jo? Ano, ano, my dva určitě. Olomouci působil ještě v minulé sezóně Jiří Saňák. Jirko, co tomu říkáš? Možná si ty svoje hráče tímhle způsobem nemotivoval, ne? No, kdyby si šel k bankomatu a vytáhl všechny svoje peníze a položil je na stůl. Ne, já jsem to nedělal. Tohle je samozřejmě ještě, když byl v Bčku, Tomáš, jako, myslím, že teď už by to nebylo tak úspěšný v Tomáčku, ale jako každý si může dát, co chce. V podstatě, no, sklidilo úspěch, my jsme se taky zabouchali, takže dobrý. Možná tohle by byla Tomášova parketa, ta motivace, že jo, vymýšlet pro tu kabinu, jako jak je motivovat. To je pravda, no. Já jsem tyhle, když jsem, to málo kdo o mě ví, já jsem dělal sportovního ředitele, manažera v Mostě v roce 2013 a tyhle věci jsem praktikoval prakticky po každém zápase. Jo. Když jsem vybral prachy, dal jsem je na stůl, bylo to, je to motivační stimul, samozřejmě, co si budeme říkat, peníze, že jo. A vždycky, když vyhráli, tak jsem to tam hodil a takže já tady tohle, já to kvituju a mám to rád tyhle ty věci. No. Ale mně přišlo, že tam těch peněz je strašně málo, to byla tak možná tak osmička. No právě. Jako to nebylo jako, že... Tak to dáváš asi do kasy, ne? Dobrý, ale tak jako dobrý. No, ale tak... Protože to je málo peněz? No tak jako je to málo peněz, jo. Když si myslíš, že trenér Janotka měl v Bčku lovu? Tak já nevím. Dané, utrhne se někdo takhle ze řetězu i v NHL? Jsou tam tyhle metody? Určitě ne, mě se to teda moc líbí, ale já jsem měl trenéra teda Boomera, jo. A ten jako ten mě motivoval tak, že mi ráno řekl, tak doufám, že dneska něco večer chytíš, no. To byla motivace, ale jako tohle se mi líbí teda.